Ahoj, vítám vás v dalším videu. No, trošku to bude jinak než normálně. A trošku malinko bude to i jiný téma. Jako výzvu jsem si pro vás připravila papriku pálivou. A kolik žeříček? Těžká otázka. Tak dáme 4 lžičky papriky pálivý. Tak, správně. Pro jistotu tu mám i na zapsí. Klasika. Takže připravit. Pozor, teď. Tak jakože docela dobrý, no. Číslo 2. No. Fuj. Asi to koupil. Fakt jako. Číslo 3. Ty vole, do čeho jsem si to zase dala? Číslo 4. Takže fajn. Takový hnus. Nechci vám to zažít. Pro další výzvu dejte like, potěšíte i odběrem a do komentu mi napište, co byste chtěli jako další výzvu. Čau, bylo šílenci!